Rádio Egrensis. Rádio Egrensis. Rádio pro tvůj čas. Máme 9 hodin a 8 minut. Vy ladíte Rádio Egrensis. No a protože jsem vám před 9 hodinou sliboval spoustu zajímavých informací, a tak abych na to nebyl sám, tak jsem si pozval odborníka na město, až tím samozřejmě nemůže být nikdo jiný než pan starosta Dalibor Blažek. Já vám přeju krásné dopoledne. Pěkné dopoledne. My se budeme bavit především o nadcházejícím víkendu, kdy v Aši proběhne speciální akce, ale k té bych se chtěl dostat až postupně, protože jenom nastíním, letní slavnosti Den Ašanů. Ten název podle mého názoru hodně vypovídá o tom, co o víkendu čeká město Aš. Ale pojďme obrátit právě naše povídání. Vy samozřejmě jako znalec města Aše, jako znalec jeho historie i samozřejmě ten, kdo dohlíží na aktuální vývoj. Řekněte mi, co se za poslední dobu v městě Aš změnilo. Třeba pro někoho, kdo by byl víceméně turista, protože ne každý do Aše pojede, protože tranzit už se dá jet mimo město, což samozřejmě pro vás je přínos, klidnější část města, možností úprav a tak dále. Ale aby někdo zajel na návštěvu a mohl porovnat skutečně novinky, které se u vás udály. Tak v Aši se toho změnilo hodně. Aš je takové výjimečné město, které v tom minulém století po druhé světové válce bylo téměř vybouráno ve svém středu, takže máme co opravovat, máme co zlepšovat. Paradoxem je, že většinou si to spíše uvědomují právě ti lidé, kteří v Aši kdysi studovali nebo byli na vojně a teď do Aše přijíždí po x letech, tak vnímají ty výrazné změny. My v tuto chvíli máme živých zhruba 11 projektů z Evropské unie, které zahrnují od rekonstrukce posledního náměstí Gétova, které by se mělo otevírat zhruba v půlce září. Budujeme 2 nová moderní sportoviště, provádíme rekonstrukci úřadu. Tou rekonstrukcí vlastně prošlo celý střed města, byla vybudována sportoviště, zrevitalizována knihovna, prostě je to opravdu hodně a dneska už stojí za to do Aše přijet se podívat. Já jsem se díval, že jste zateplovali také budovy, co jsou samozřejmě ty technické záležitosti, tam spíš nejde o úpravu vzhledu, ale samozřejmě o ty praktické náležitosti. Asi dá se říct, tou nejviditelnější změnou bude aktuálně Gétovo náměstí. Co všechno tam, protože podle fotografií se hodně pracuje, dokonce kašna byla rozebrána, upravuje se. Jakou podobu bude mít tedy teď Gétovo náměstí? To Gétovo náměstí vlastně poslední část té hlavní ulice, toho středu města, které prochází postupnou rekonstrukcí, která začala někdy v roce 2003 ve spolupráci s Karlovarským krajem, kdy se začala rekonstruovat jejich komunikace a naše přilehlé chodníky a parkoviště. To Gétovo náměstí, podobně jako například Masarykovo náměstí, které prošlo rekonstrukcí před 4 lety, prochází rekonstrukcí jak na povrchu, tak pod povrchem. Připravujeme veškeré možné inženýrské sítě, přeložky, tak, aby se do budoucna na tomto náměstí dali postavit domy a vrátil se tomu charakter náměstí, protože to Gétovo náměstí vlastně postupem času, tak jak to město bylo bouráno, vlastně se dostal do podoby, že tam byl vyasfaltovaný plácek a uprostřed stála kašna s Gétem. Dneska vlastně tam vytvoříme předpoklady pro to, aby se to náměstí do budoucna znovu zastavilo. Vrátíme tam kašnu, která bude funkční, která bude opět chrlit vodu. Bude to takové klidové náměstí s vyloučením dopravy, takže pro lidi rozhodně velmi příjemná záležitost. Dá se říct, že náměstí by mohlo ožít skutečně. Tak, věříme jak by si zasloužilo. To tak bude, co podle vás osobně je teď aktuálně největší pozvánkou na to zajet do Aše? Teď myslím z těch třeba nově upravovaných věcí, protože k akci, o které budeme hovořit, se teprve dostaneme, ale podle vašeho samozřejmě náhledu. Tak v Aši jsme se pustili nejenom do rekonstrukcí komunikací, do rekonstrukcí vnitrobloku a například i do rekonstrukcí parku. A máme takovou vizi, že Aš by se měla stát do budoucna městem parku. Ono dřív byla městem průmyslu, toho průmyslu se nechceme samozřejmě zbavovat, ale ty parky jsou opravdu významnou částí města. Byl zrekonstruován, zrevitalizován centrální park Sady míru, kde bylo vybudováno
vybudováno kulturní centrum, amfiteátr, který dneska vlastně velmi bohatě kulturně žije. V letošním roce byl otevřen park pod Hlávkovou školou, park Komenského, který je spíš zaměřen na takovou tu přírodní, na ten přírodní pohled. Je to park, který vlastně je doplněn haťovými chodníky, byly tam obnoveny rybníčky a další věci. Připravujeme projektovou dokumentaci na park historie, který vlastně bude ukazovat ve virtuální podobě ve spojení s moderníma technologiemi tu až jak byla, jak vypadala v roce 1990 i před ním, ale třeba i v roce 1950, to bude hodně zajímavé, takže dneska opravdu je zajímavé do Aše přijet. Máme vybudovaná moderní sportoviště, takže Aš se opět stává centrem sportovců. To, co nemáme zatím a co bychom potřebovali ve spolupráci se soukromým sektorem, je dostatečný počet a kvalita ubytovacích míst, ale to všechno přijde časem, prostě nejde všechno udělat hned. Takže dá se říct, že jak pro návštěvníky, tak ale i pro obyvatele Aše je vlastně město jedním z těch, které hodně mění svoji tvář. Mění svůj tvář, nerad bych zapomněl, ve spolupráci s Bavorskem a se Saskem jsme vybudovali dvě moderní cyklostezky, takže dneska se z Aše velmi bezpečně, bez vyloučením dopravy, dostanete na kole do Bad Elstru, do budoucna do Olešnice, anebo na druhou stranu do Bavorska až do Vunsídlu. Takže a navíc jsou to cyklostezky, které jsou pro Aš netypické, protože Aš je hodně kopcovitá a v Aši se jet projet na kole, to je opravdu buď dneska pro elektrokolo, což je stále modernější, anebo už člověk trochu musí mít fyzičku a tady tyhle cyklostezky jsou vlastně dělány víceméně po rovině, takže to je prima. Radio Egrenzis. Radio Egrenzis. Včerejšek se ohnosil tím, že padaly perzejdy. Má vůbec starosta města čas si třeba o večerech prohlédnout noční oblohu? A... Já musím se přiznat, že když přijdu domů, tak jsem často tak unavený, že mám vůbec problém povečeřet a chvilku pobít s manželkou a v 10 hodin už jsem jako špalek, takže... Perzejdy je hezký, no. Perzejdy je hezký, ale hezký. Dalo se na ně kouknout na internetu. No, taky. A zvlášť po dovolený, když člověk přijde po dovolený, tak za dva dny by potřeboval tu dovolenou znovu, protože ten náraz, ten je hrozný. Tomu se dá rozumět. Tak, ale my se pojďme věnovat tomu, protože jak vás, tak všechny návštěvníky města Aše, ale také jeho obyvatele a samozřejmě i musím říct, že spoustu pracovníků od vás čeká poměrně náročný víkend, protože už když se to řekne, že od 15. do 17. čeká město Aš víkend otevřených dveří. Těžko si člověk dokáže představit, co to vlastně znamená, čili co si pod touhle myšlenkou, pod tímhle názvem můžeme představit. My máme už několik let třetí víkend v srpnu spojený s letníma slavnostma. A letos jsme se rozhodli, že ho pojmeme trochu jinak. Nebudeme se soustředit pouze na sobotní slavnosti, ale nabídneme občanům vlastně celý víkend. To znamená, už v pátek ve spolupráci s muzeem, ve spolupráci s parkem zážitků, ve spolupráci s kinologickým areálem jsou připraveny nejrůznější akce pro ašáky a pro návštěvníky, které vlastně budou spojeny do toho svátečního víkendu. V sobotu vlastně bude na vrchu Háj 16 hodin programu a v neděli by měl vlastně ten víkend být zakončen zase v parku zážitků, v tom centrálním parku, v našem amfiteátru, nějakým divadelním vystoupením. Vy navíc celou tu akci nesete s motem Návrat Ašanů. To souvisí právě s tím otevřením dveří v uvozovkách města Aše. Jakou symboliku má právě tohle moto? My jsme v těch minulých letech měli každý rok zaměřené letní slavnosti nějakým tematickým směrem. Ať už to bylo zaměření na například brambory, na buchty, na maso a na cokoliv, ale stále častěji jsme si uvědomovali, že bychom potřebovali spíš vytvořit nějakou tradici, nějakou něco, co budeme do budoucna rozvíjet. A Aš je takové zvláštní město.
tím městem v těch minulých dobách prošlo hrozně hodně lidí, ať už vojáci, kteří sloužili na jednotlivých pohraničních rotách, ať už studenti, kteří studovali průmyslovou školu a dneska působí, ať už ašáci, kteří v Aši vystudovali gymnázium a dneska působí jinde v republice anebo někde ve světě. A my jsme si říkali, že by bylo dobře nabídnout těmto lidem nějaký čas, nějaký termín, kde by se mohli zase potkat, kdyby mohli uspořádat například srazy tříd, kde by mohli se potkat bývalí kolegové, vojáci a tak dále. A říkali jsme si, že vlastně ty letní slavnosti jsou proto takovým výhodným termínem, kde se můžou tyto lidi sejít, jako dejme tomu sraz třídy v pátek a v sobotu to zakončit slavnostma. Takže jsme udělali letní slavnosti pod názvem Den Ašanů. Je to návrat, letos je to první ročník a my ho chceme rozvíjet. A ten Den Ašanů není jenom o těch lidech, kteří vlastně v Aši byli a dneska už nejsou, ale je to i o těch lidech, kteří v Aši stále jsou a aktivně působí. Takže jsme vyzvali různé spolky, sportovní oddíly, aby se do tohoto víkendu zapojili. Velká řada z nich nám tuto pomoc přislíbila, aktivně se do toho budou zapojovat a o to ten víkend bude pestřejší. Radio Egrenzis, tvůj společník pro každý den. Bavili jsme se o tom, že tento víkend bude pro město Aš poměrně v úvozovkách náročný, protože vás čeká den otevřených dveří. Aš je připravená přivítat, jak jste naznačil, ať už ty, kteří budou projíždět jako turisté, ať už ty, kteří jsou s městem Aš spojeni, anebo samozřejmě celkem logicky a pro všechny, kteří tam bydlí, aby se podívali na to, co všechno nového se děje, aby se seznámili s kulturní nabídkou, kterou chystáme a kterou za chviličku představíme. Mají zájem třeba i, co se týče obyvatel Aše, dočetl jsem se na internetových stránkách, že hodně komunikujete o tom, jak třeba budou mít některé ulice nebo úpravy podobu, že jste město, které komunikuje právě se svými obyvateli o tom, jak se věci budou vyvíjet, upravovat a tak dále. My se snažíme být městem otevřeným, k tomu se nám výborně hodí jednak webové stránky a jednak sociální síť Facebook, kde jsme založili takovou skupinu, která se jmenuje Město lidem a na tu skupinu vlastně mají přístup všichni ašáci, ať už současní nebo bývalí a mohou přispívat svými podněty, svými názory a musím říct, že vedle nesporné kritiky, která vždycky padne, je tam spoustu zajímavých podnětů, spousta upozornění na věci, které člověk přehlédne, které nevnímá například tak ostře a vyhraněně jako lidé, kteří se s tím problém setkávají denně a my díky tomu, že nám vlastně ten podnět pošlou, to můžeme velmi rychle operativně odstraňovat, takže já si myslím, že ta skupina, která má dneska téměř 1700 členů, je velmi dobrá, nám pomáhá ve vedení města s těmi občany vlastně žít. Navíc když řešíme například vnitrobloky sídlišť, tak nás zajímají názory těchto lidí. Není nic horšího, než postavit lavičku tam, kde se líbí jednou a nelíbí se dvou jiným a pak ji předáváte, takže se snažíme vlastně touhle diskuzí tomu předcházet. Stalo se třeba, že s vámi komunikovali v téhle skupině i někteří třeba v rámci programu právě letních slavností, které čeká město Aš? Samozřejmě, každý máme nějakou představu, každému by se líbil jiný interpret. Někdo má rád Anetu Lagerovou, někdo ji rád nemá. Ono je to ale vždycky těžké. My nemůžeme tak úplně splnit všechna přání, která nám lidé posílají, protože zejména u těch umělců a v letních měsících, kdy je plná Česká republika festivalů a různých slavností, tak získat nějaké umělce až do Aše je složité, ale i ten Facebook slouží k tomu, že si toto všechno můžeme vysvětlit. Já myslím, že zase ale na druhou stranu postavili jste program, který například v sobotu startuje už od 9 hodin a končí v 1 hodinu v noci, čili to je program velmi nabitý a skutečně naskládat i do něj, kdyby to bylo jedno slavné jméno vedle druhého, by bylo extrémní zátěží i finanční. Takže co všechno ale do programu přišlo a vy jste právě naznačil hodně, že celé ty letní slavnosti by se měly nést právě v duchu i prezentace
města Aše, čili i aktivit. A my jsme naznačili, mluvil jste o pěveckých sborech, o klubu kinologů a tak podobně. Můžeme proběhnout konkrétně, co všechno čeká tedy návštěvníky od pátku třeba? Určitě v pátek vlastně začínáme už 15 hodin, kdy v nově otevřeném muzeu na Poštovním náměstí proběhne přednáška na téma GTF Aši. Ta přednáška bude aktuální už s pohledem na to, že vlastně v září budeme znovu odhalovat zrekonstruovanou sochu a kašnu Johanna Wolfganga Goethe. Tuto přednášku povede pan inženýr Jiří Krátký, který je velký znalec ašské historie a určitě pro mnoho lidí z Aše bude velmi zajímavá. V 16 hodin v parku zážitků pro všechny zájemce a milovníky pěveckých sborů vystoupí dětské pěvecké sbory Aš, Lipánci, Sašáci a smíšený pěvecký sbor Chorus Egrensis, takže určitě to bude také bohatý kulturní zážitek. Pro ty, kteří mají radši zvířata, ty miláčky čtyřnohé, tak kinologové ve svém areálu, který udržují a je velmi pěkný, budou předvádět ukázku výcviku psů, agility a tak dále. V 17 hodin také v muzeu na Poštovním náměstí bude začínat další zajímavá přednáška, kterou povede paní bakalářka Kočišová, zaměstnankyně muzea. Ta přednáška je na téma velké ašské požáry a požární řády, což nechceme nikdo přivolávat, ale určitě je třeba si to připomenout. No a pro milovníky dramatického umění ašský divadelní soubor připravil na 17:30 v AKS divadelní představení Karkulky, takže už jenom pátek vidíte, že vlastně spoustu ašáků se zapojilo do nabídky programů, takže určitě v pátek odpoledne velmi pestrá nabídka. V sobotu potom začínáme na vrchu Háj už 9 hodin a protože na vrchu Háj vlastně bude postavená aparatura, budou tam postaveny stany, ozvučení, osvětlení a všechno možné, což stojí poměrně hodně peněz, tak jsme si řekli, že by bylo dobře nabídnout tuto příležitost i ašským kapelám, které vlastně v Aši po různých garážích a různých zkušebnách zkoušejí, cvičí, takže by se mohli předvést ašákům, mohli by se předvést svým kamarádům, takže vystoupí od 9 hodin zhruba do 1 hodiny do 2 hodin 5 ašských kapel, které si určitě své příznivce přivedou. No a od 14:30 začínáme vlastně s tím programem pro tu věkovou kategorii nejstarší, pro seniory, protože ti jsou připraveni přijít brzy po obědě, ale už nevydrží, dejme tomu, do večera, do 10:00. A navíc potom ten další program už je pro ně moc hlučný, takže pro ně je připravená, tuším, chodovarka. No a po chodovarce bude následovat Claymore, program pro děti Portless, Aneta Langerová, Popstar, to je revival, který připomene nám, chci říct, toho středního věku, ale my už se překláníme taky spíš těm seniorům, tak nám připomene ty pecky těch 80. 90. let. Já bych zase úplně bych to neříkal až takhle přesně, protože Popstars jdou až po Robbieho Williamse, což už je vlastně prakticky současná muzika, takže na své si přijde v případě těchto úplně každý. Určitě, určitě. A nám se osvědčilo, že vždycky po těch našich umělcích, známých zvučných jménech, tak ty revivaly často mívají minimálně stejný úspěch jako tyto umělci, aniž bych chtěl snižovat samozřejmě výkony No Name, který byli v loňském roce, byli skvělí. Aneta Langerová bude neméně skvělá. Ale myslím si, že Popstars nejsou kapela, před kterou by lidé odcházeli, naopak si myslím, že tam zůstanou. No a pro ty, kteří vydrží úplně nejdéle, a to jsou ty mladí, tak tam bude ještě diskotéka do 1 hodiny v noci. Vy sám osobně, na co se těšíte z programu letních slavností? Teď bych asi měl říkat ze všech 3 dní, ale zeptám se jenom na tu sobotu, abychom potom, to by vypadalo, že protěžujete někoho přímo z těch, kteří s vámi spolupracují. Takže pojďme jenom na ten kulturní program v sobotu, na co vy se osobně těšíte? Já se bohužel nedostanu dopoledne, protože mám nějaké jiné povinnosti, ale my jsme se tady o tom před chvílí bavili. Mě nakonec nejvíc oslovují ty revivaly, protože ty opravdu hrají všechno
a hrají s takovou chutí a s takovou radostí, takže na to já se samozřejmě těším nejvíc. Ale co mi dělá radost, kdybyste se chtěl zeptat, co mi dělá největší radost, tak protože to je den Ašanů, já jsem už tady říkal, že jsme oslovili různá ašská sdružení sportovce a ozvalo se nám jich poměrně hodně, kteří tady vlastně budou mít své prezentace, tak aby ostatním Ašanům ukázali, že tady jsou, že tady působí, jak působí, co všechno dokázali. A jenom v krátkosti vyjmenuju Junák, Sdružení přátel Ašského milíře, Český svaz chovatelů, Lyžařský klub Jasán, Sdružení pro občanské záležitosti, Sdružení rodáků a patriotů a přátel města Aše, Zelený dědek, Chráněné bydlení Pata, Kotec, Alpin klub Aš, Městský dům Sluníčko a další a další. Takže opravdu hodně Ašáků se aktivně do těchto slavností zapojilo. My bychom ještě to, co jsme vlastně neřekli, my jsme prezentovali, kde bude probíhat kompletní páteční program, ale u sobotního jsme, nejsem si úplně jist, že jsme speciálně řekli, že zase proběhne na sportovní, nebo v rámci sportovního areálu Vrch Háj. To bychom měli říct, protože to je speciální místo, které je k tomu jak stvořené. Ano, my jsme dělali letní slavnosti v centru města. To nebylo ideální, ať z hlediska hluku, ať z hlediska velkého pohybu lidí. V momentě, kdy se nám podařilo vybudovat sportovní areál na Vrchu Háj, tak se vlastně nabídlo ideální místo, které je vzdáleno od obydlených míst, je tam dostatečný prostor, je tam dostatečný prostor i pro veškeré využití, takže bude na Vrchu Háj. Vlastně hlavně ten sobotní program na Vrch Háj bude zajištěna opět jako každý rok kivadlová doprava, tak aby lidé nemuseli jezdit auty, protože to parkování tím, že jsme vlastně zabrali celá dvě velká parkoviště, je tady omezeno, nicméně Vrch Háj není daleko od centra města. A taky vadlová doprava pomůže zejména těm starším občanům k tomu, aby nemuseli pít jenom limonádu, ale aby si mohli dát i to pivo, případně víno. Tak a s tím asi souvisí i to, že kromě veškerého doprovodného programu, o kterém jste tady před chvíličkou hovořil, tak budou připraveny další atrakce, ale stánkový prodej také. To znamená, že občerstvení, jídlo i pití je zajištěno, nikdo nemusí mít obavy, že by strádal. My jsme také šli cestou vývoje. Začínali jsme tak, že jsme vlastně vybrali jednoho centrálního člověka, firmu, která zajišťovala to občerstvení, což se neukázalo jako ideální. Pak jsme vlastně otevřeli ten prostor pro více společností. No a ty poslední 2-3 roky nám zkušenosti i ohlasy lidí ukazují, že tohle je správné řešení. Jednak ceny, které vlastně jsou na tom Vrchu Háj, nejsou nějak přemrštěné, jsou únosné. Nabídka je velmi pestrá, netvoří se žádné dlouhé fronty, takže úplně super. Já se ještě, přece mi to trošku nedá, vrátím k té hudební produkci. Nedá mi to trošku, sice je to taková podpásovka na starostu. Nicméně, když je takhle kulturní program, přijmete třeba pozvání k tanci, když vás společnost vyzve. Jak se bavíte? Přímo teď myslím, to je spíš taková osobní otázka, to není v rámci prezentace, aby si nikdo nemyslel, že tam budete mít svůj taneční kroužek. Ne, nebudu mít taneční vystoupení, ale nedělá mi to problém, naopak. Já si vzpomínám, že jsem byl na oslavě Silvestra v domě s pečovatelskou službou a byli tam přítomní také lidé z Ústavu sociální péče Pata a jeden chovanec pro mě přišel, tak jsem šel tancovat s chovancem. Chvilku jsme si řešili, kdo bude pán a kdo bude paní, ale myslím si, že jsme se nakonec shodli. Nedělá mi to problém. Výborně. Tak já myslím, že to je jedna z těch nejlepších možných pozvánek na to, abyste zajeli právě během tohoto víkendu do města Aš, ať už si užijete páteční představení, o kterém jsme tady hovořili, nebo sobotní kulturní program, který na Vrchu Háj začíná už v 9 hodin a končí až prakticky v neděli. Nicméně se zeptám, kdyby někdo ještě nepostřehl všechny ty věci z našeho rozhovoru, je možnost dopídit se programu? Určitě na webových stránkách www.muas.cz je program, jsou tam veškeré informace k letním slavnostem, je tam vlastně i jízdní řád té kivadlové dopravy a v každém případě celý program celého víkendu bude zveřejněn i v našich novinách Vistek Ašska, které vyjdou zítra ve středu.
Tak, já vás poprosím, abyste na závěr teď osobně pozval všechny, kteří budou mít zájem bez jakékoliv otázky, protože k tomu asi otázka není potřeba. Poprosím vás tady jako starostu města Aše, abyste pozval ty, o které stojíte, aby vás přijeli navštívit. Tak my samozřejmě stojíme o všechny, jak už jsem říkal, až se máčím pochlubit, tento program byl postaven tak, aby byl zajímavý nejenom pro milovníky hudby, ale i pro milovníky kultury, divadla, takže myslím si, že si všichni vyberou. Říkali jsme, je to den Ašanů, takže bych velmi srdečně rád pozval především všechny lidi, kteří s Aší kdykoliv měli co společného, ať už tam studovali, projížděli, byli tady na vojně, ale vedle toho samozřejmě budeme velmi rádi, pokud do Aše přijedou Chebáci, přijedou Karlovaráci, kdokoliv. Ašské slavnosti, podobně jako slavnosti v jiných městech v minulých letech, se staly centrem té kultury v daný víkend a já věřím, že tomu tak bude letos také. Doufáme, to je to, co ovlivnit nedokážeme, že nám bude alespoň trochu přát počasí, protože můžeme připravit program jakýkoliv a pokud víkend proprší, pak prostě je to smutné, ale s tím prostě nic nenaděláme. Nejsme Moskva ani Čína, abychom mohli stíhačkama rozprašovat mraky a dělat to nebudeme, ale věříme, že jsme se chovali tak hodně a byli jsme tak slušní, že nám to někdo vrátí alespoň na těch letních slavnostech a bude svítit sluníčko, nebude moc vedro a nebude pršet. Já vám přeju bez ohledu na to, jak počasí dopadne, aby se především lidé dobře bavili, aby si město Aš prohlédli, aby vám třeba právě na té komunikační sféře, o které jsme tady hovořili, ať už to bude Facebook nebo stránky města Aše, potom napsali, že jsou rádi, že zajeli, že poznali novou měnící se tvář města Aš. To byl pan starosta Dalibor Blažek z města Aš. My moc děkujeme za vaši návštěvu. Děkuji taky za pozvání a hezké dopoledne. Rádio pro tvůj čas. Rádio Egrensis.